Vy jste získal už řadu filmových ocenění na různých festivalech vlastně po celém světě. Co pro vás znamená ta cena, kterou dostanete tady ve Varech? To je taková cena v podstatě za filmy, které jsem nesměl nebo nemohl natočit a které si myslím by byly třeba někdy zajímavější než ty, co jsem natočil. A potom jsou to ceny za filmy, které byly zakázány, natočeny a zakázané. Takže já to beru takhle. Já bych osobně rozdělila to vaše tvůrčí období vlastně na takové tři části. Na to, co bylo v bývalém Československu, na to, co bylo v době, kdy jste emigroval do Německa a potom na ty věci, na filmy, které vznikají v současné době. Vidíte to podobně a popsal byste případně, jak se vám točilo v tom kterém období? Tak začátek byl entuziastický, protože jsem začal točit a konec těch 60. let byl v podstatě velmi mírný vůči režisérům. Takže my jsme mohli točit v podstatě skoro, co jsme chtěli. Skončilo to Spalovačem mrtvol, Petrolejkama a Morgianou a filmy, které jsem měl připraveny točit, tak ty mi už všechny zakázali. Pak nastalo to druhé období. Vlastně to bylo i důsledek, že jsem dostal trest za Morgianu a musel jsem dělat film z dělnického prostředí a to byly Holky z porcelánu, které takřka zakázali taky. Pak byly teda ty filmy spíš se vyhnout politickým filmům, takže začaly Pohádky, které zase nebyly tak úplně příliš přijatelné pro mládež, protože já jsem tíhnul k hororu a k takovým jako pohádkám spíš hrůzným. Pak přišlo to Německo a tam jsem se těšil, že budu mít zase volnost, jak jsem měl v 68. roce. Ale ta volnost se neobjevila, protože tam byl diktát finanční a i diktát dramaturgický. A když jsem se vrátil, tak myslím, že to údobí v Německé mě posunulo někam jinam. Tam, kde Československá republika po revoluci nebyla. Byla tady euforie, ale já jsem viděl, že ta euforie v podstatě zřejmě pomine. A proto i můj první film Pasáž byl vlastně pesimistický a nějak se nesetkal s dobou. A pak už bylo zase hůř natáčet, protože se museli shánět peníze a to já jsem neuměl, protože v té první části jsem byl zaměstnanec Barandova a vůbec jsem netušil, kolik stojí film. Nenapadlo vás nikdy nějaké pesimistické chvilce, že jste se prostě narodil do špatné doby? No já myslím, že já jsem se narodil do špatné doby, ale kdo se narodil do dobré doby? Když si proberete dějiny lidstva, tak já neznám takovou jako velmi dobrou dobu, která by trvala delší čas. Takže já jsem se narodil do doby, která mi byla určena. Jak vnímáte svoje filmové fanoušky? Víte, s fanouškama člověk nemluví, jenom s přátelama, se známýma a pak jsou ještě kritici v novinách. Ty mají zase svoje mínění a mají svoje třeba oblíbené režiséry a neoblíbené režiséry. Já jsem se stal neoblíbeným taky tím, že jsem kritiky napadal. I v divadle, i ve filmu, při jiných příležitostech. Takže z kritiky nejsem za dobře.